Toho jednoho nech, Vildo. Já mu to dám sem To takhle. sežere furt ten jeden a ten třetí chcípne hlady, protože nic nebude mít. Já mu tam dal piškute. Jo. Já mám ještě jeden piškot. Tohle toho jídla. Ale já se jdu osprchovat, když vem si to. Nemůžu. Ještě to je tady, Máňo, nahoře. Úplně všude to je. No, už kouše. Takže prostě sbíráme. Tak to tady necháme uhnít. Máňo, Vilda ti sežere celou hrst. Na to sežere. Tam nad hlavou máš mozky docela. Dáme mu tam taky vodičku. Ne, nech to, on si pro ní dojde. Netuj. Vypadni. Ten ježíček se má. Čau. Protože vypadá, že ano. To se stresal do noci s tím piškotem, to byl dobrý nápad. Takhle ty chvilku nebašti. Au. Myslíte, že to myslíte?